To je nějaký hlad. A, tenhle velký bug, kde mi se zažene hlad. Jinak tě brzy dovezou. Oj, trochu jsem si zřímla. Ale to nevadí. Tady to vyhnávku doručím. Pár minut a jsem tam. Zdá se, že tu máme další objednávku. Musím si nějak nasadit baťok s tím nejlepším jídlem a odnést burger. Teda odvezu na skateboardu. Tak to bude mnohem rychlejší. To je lahodné jídlo. O, vypadá to, že teď doma má hlad. Šéf Zak už je na cestě a připravený k akci. A konečně, moje objednávka už dorazila. Babičko, je ten burger velký? Moc velký a moc zdravý. A můj burger je velký a sladký. A můj hambáč je prostě nejlepší. No ne, to všechno není ono. Ve vízi dostanu to nejlepší. Tím jsem si jistá. Co pak teďka asi bude? První kolo mi každý z vás musí udělat dort. Dort, to je snadné. Musíte začít přípravu těsta na korpusy. Vezmeme si mouku, vejce, trochu cukru, mlíčko a čerstvě mačkanou citronovou šťávu. No jo, to je právě opravdu jednoduše. Po babičce je lehký opakovat. Au, to bolí, babičko, co děláš? Sleduj, kam cakáš s tou citronovou šťávou. Emo, omlouvám se, nevšimla jsem si. Vraťme se k budoucím korpusům. Směs je hotová. Bývají nalít do formy. To se musí dělat velmi opatrně. Tak. Ne, potom se nechci zabývat moukou. Radši udělám prokej dort na základě jiných dobrůtek. Pro začátek svezmu pár ruliček, žvíkačky, huba buba. Sama ho dokážu rozválet. Takže mi s tím pomůžou těžký stroje. Skvěle poslouží asfaltovačka. Jo, to je ono. Děkuju, skvělá práce. A teď sklápeč plný gumových medvídků vysype všechny do pánve, aby se dostavili. Hlavně nezapomenout míchat. Teď musím tu pánev opatrně vzít pomocí těch speciálních ňapek. A nalít rozpuštěné želé rovnou na žvíkačkovou placku. Ty barvy se krásně doplňují. A tak, druhá vrstva žvíkačky. Tak, polož to. Níž, níž. Teď ještě jednu vrstvu želé. A pak to zopakuju ještě několikrát. Nakonec to budu mít nádherný vícvrstvý dort. Teď je to hotové. Zdá se, že babička už to má upečené. No jistě, že ano. Můj dortový piškot je hotový. Teď z něj musím udělat dva. A náplní mého dortu bude lahovná šlehačka. Teď ji musím důkladně rozmazat po dortu. A poté zakrýt druhou částí. To je krása. Zaku, proč se mi tak díváš? Protože to nemáte krásné, ale hrozně nudné. Podívejte se radši na můj dort. Ozdobím ho kapkami jedlého barviva, abych ho mohl ještě více rozjasnit. Jo, jo, ale to ještě není to hlavní. Teď bude to nejzajímavější. S pomocí téhle speciální věcičky a jistěže mého talentu rozmažu barvy po celém dortu. Ach ano, to je to, co chápu jako krásu. Teď v tom dortu udělám díru, abych do něj mohl nasypat co nejvíce bonbonů Skittles. Ty každý miluje, takže určitě nebudou na škodu. Nečekaně bylo málo černých bonbonů, ale to nevadí, mám jich víc. Dívejte se všichni a závěďte. Takhle má vypadat opravdový dort.
docela zajímavé. Ale bonbony jsou škodlivé. Jahůdky, to je úplně jiná věc. Zeleného vršku se snadno zbavíte brčkem a pak musíte prostě jahody rozpůlit. A potom jim odřebit dortíček. Skvělé, že? Skvělá je tahle duha, kterou jsem se rozhodl dát na svůj skvělý dort. Zajímavý. Já si přidám ještě lísky čerstvé máty a plátek citrónu. Ano, to je dopravé. Stejně jsem lepší. Na to bych se hádala. Proč se tak handrkují? Nechápu. No dobrá, já si taky ozbím svůj dort. I když zbyly jenom žvíkačky, takže to bude stačit. Hej, nehádejte se už, prosím vás. Ať rozhodne Kate. Wow, to je tak krásný. Ani nevím, kde začít. Ať bude první babičin dort. Je tak jemný. A kyselý. Co to je, citron? Babičko, proč se to dalo tak citronu? To se nedá jíst. Wow. Teď ochutnám tuhle nádheru od šéfa. Páni, v tom dotu je celá hromada bonbonů Skittles. Super. Jo, chuť je prostě neskutečná. Mňam. Páni. A co je to za růžový dort? Je to jako dort Barbie. Emo, to si fakt udělá dort ze žíkačky? Ještě nikdy jsem něco takového neviděla. Wow. A jak se to všechno táhne? Skvělý. Ani jsem nečekala, že to bude tak dobrý. A víte, co na tom dortu ještě super? To, že si můžete nafukovat parádní bubliny. A to je přesně to, co teďka udělám. Je nejen výborný, ale taky zábavný. Emo, tohle kolo vyhráváš ty. Jo, nesnažila jsem se zbytečně. Co budeme vařit teďka? Tentokrát chci, abyste mi udělali míchaná vajíčka. Míchaná vejce? Žádný problém. Nejprve musí odborně oddělit bílky od žloutků. To jde udělat jedním hodem a nožem. Hotovo. Šéf si myslí, že to těžký a dokáže to jenom on? Tak to teda ne. Dívejte se. Oj. Zdá se, že to opravdu těžký. Co mám dělat? To byla poslední vajíčka. Jasně, pomůžeme obyčejná injekce. S její pomocí budu muset brát zvlášť žloutek, zvlášť bílek a vše to pak rovnou dát na rozpálenou pánev. A aby moje míchaná vajíčka byla originální, neudělám jenom jedno, ale mnoho malých. Jako míchaná vajíčka pro panenky. Mě čeká těžká práce. Bílek budu muset trochu obarvit, aby byl jasnější. Hotovo. Teď můžu s pomocí injekce udělat zmíchaná vajíčka ve tvaru duhy. A žloutek poslouží jako sluníčko. Proč si s tím dělat takové potíže? Můžete prostě udělat nejrozumnější míchaná vajíčka ve tvaru kočičího obličejíčku. Žloutky zrovna vypadají úplně jako velké oči. Jen si podívejte, jak skvěle to dopadlo. Oj. Oj, babičko. Kvůli tebe se mi roztekl sluníčko. To bylo náhodou. Za to mně se povedla roztomilá kočička. Tak to nemůžete, to není fér. Takže asi začnu malými vajíčky od Emmy. Moc dobrý. Jak to už došli? Toho bylo moc málo. Ještě, že to mám další. Co je to za hnus? Takový rozteklý žloutek ochutnat nebudu. Je to odporný. O, to je roztomilé koťátko. Vypadá tak originálně. Ochutnám. Jo, to je tak lahodný.
Babičko, gratuluju ti k vítězství. Hoj, mnučko, děkuji, jsem tak ráda. Tak, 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 velmi zajímavé. Jsi čuros. Víte, co to je? Ty mě urážíš, jasně, že to vím. Začátek je jednoduchý. Musíme smíchat mouku, cukru a vodu. Aby bylo těsto bez rudek, promíchám ho tímhle profesionálním mixérem. No, a protože dneska všechno dělám z barvivy, neporuším tradice ani tentokrát. Růžové a modré těsto je hotové. A teďka s pomocí sáčku vymáčknu čurus rovnou do rozpáleného oleje. Tak, dobrá. Musím prostě opakovat po profesionálovi. Teďka těsto vymáčknu. No, pojďme na to. Ale ne, něco se pokazilo. To je nechutný. Musím něco vymyslet. A mám nápad. Čurus se taky dají vyrobit z maršmallow sypánků. Oni už teďka jsou výborné, ale po oleji budou ještě chutnější. Já nevím, co to jsou čurus, ale učím se rychle. Těsto na ně zamíchám v lahvičce. To bude mnohem pohodlnější. Mám tam všechny ingredience. Teď tu lahvičkou musím pořádně zahrkat. Aby byla směs bez rudek. Oj, to jsem přehnala. Babičko, uklidni se, klídek. Oj, jsem v pořádku. Děkuji vám za pomoc. No, je na čas vymáčknout tohle dokonalé. Jakže se jmenují? Aha, jo, čuros. Jistě, že je upeču v troubě. Trochu zmrzliny by neuškodilo. Sní cokoliv chutná líp. Poslední úprava. Barevný posyp. S ním to bude nejchutnější, ale i krásnější. Babičko, co to je? Jak jako co? Čuros samozřejmě. Zbývají polít medem a může se podávat. Vždyť to jsou obyčejné sušenky. No dobrá. Zajímalo by mě, jak budou chutnat mé čuros marshmallows. Jo, na pohled nepadají nic moc. A doufáme, že to keď bude chutnat. To je hrůza. Vy vůbec nechápete, co to jsou opravdový čuros. Dobrá, Kate, dobrou chuť. O, nemůžu se dočkat, až to ochutnám. Všechno kromě tohodle. Nebudu to riskovat. Zuby se mi budou ještě hodit. Ochutnám jídlo od babičky. To jsou tak výborné jemné sušenky. Mňam. Wow. A šéf Zak se opravdu snažil. Navenek jeho jídlo nejvíce podobné je čuros. A jak krásně voní. Úžasný, to je výborný. Šéfe, gratuluju ti k vítězství. Jo, vyhrál jsem. Sledujte náš kanál, pak vám rozhodně neuniknou stejně dobré a zabavné výzvy. A jakou dobrotu z dnešního videa byste rádi ochutnali? Napiš nám to do komentářů. Mějte se krásně, ahoj.